Tak takhle vypadá z brusu nová tramvaj, která zatím ve zkušebních jízdách brázdí ulice západočeské metropole. Důležitý je, že je to obousměrná tramvaj, který už teda v Plzni máme. Máme tu 12 kusů tramvají KT8. Nová tramvaj je nyní v homologačním procesu, který je předepsaný drážním úřadem. Celkem se na zkušebních jízdách bez cestujících musí ujet 500 kilometrů. Předpokládáme, že budou ujetý zhruba do 20. října a potom by měly začít zkušební jízdy s cestujícími. Typ tramvaje je Vario LF2/2 IN. Jo, je to obousměrná tramvaj, dvoučlánková, která je v podstatě z původního Vária LF+. Výhodou tramvaje je již zmiňovaná oboustrannost, ale také velké procento nízkopodlažnosti. Handicapovaní cestující nebo maminky z kočárky budou tedy moci nastupovat na dvou nízkopodlažních stupech. Vyrábí firma Pragovimex, akciová společnost, sídlící v Praze. Vyhrála výběrové řízení na dodávku těchto tramvají podle technické specifikace. Tramvaj je dlouhá 22 metrů a maximálně se do ní vejde 237 cestujících, z toho je 40 sedících. Koncem listopadu bude ukončen provoz s cestujícími a pak bude následovat vyhodnocení zkušebního provozu. Pokud vše dobře dopadne, kolem poloviny prosince by měla nová tramvaj začít jezdit na všech linkách v Plzni. Nakupujeme v letošním roce 2 kusy téhle tramvaje, v příštím roce jsou objednány další 2 kusy tramvaje a výhledově nepočítáme až do roku 18 s žádným dalším nákupem. Cena nové obousměrné dvoučlánkové tramvaje Vario LF2/2 IN je 32 milionů korun. Celková cena kontraktu vyjde na necelých 130 milionů. Hrazen bude z investičních prostředků dopravních podniků města Plzně.